Slyšeli jste to sami, bylo to vidět i ve vašich obličejích, že není jaro jako jaro. Samozřejmě, že jaro Antonia Vivaldiho jste, předpokládám, poznali, jen podotknu, že je to skladba stará více než 300 let. No a to menší tornádo, které se přehnalo uprostřed, to byl ruský skladatel Igor Stravinsky a jeho Svěcení jara, které nám se moc líbí a doufáme, že pokud jste jeho kouzlu doposud ještě nepropadli, tak nejpozději dnes večer propadnete. Ani Svěcení jara nepatří k nejmladším skladbám, je stará přesně 110 let a jak jste sami slyšeli, působí stále velmi moderně, především tou svojí syrovostí až brutálností. To Vivaldiho jaro samozřejmě není ani syrové, ani brutální, je všechno opačné. Je to vlastně takový ten ideál jara jako nejkrásnějšího, nejlíbeznějšího, nejpoetičtějšího ročního období. Mimochodem, sám Vivaldi k té své hudbě taky napsal báseň, sonet, která o kouzlu jara pojednává. My jsme ho tady doposud četli vždycky jenom v češtině, ale protože máme v prvních houslích Evu Ghibellini, které koluje v žilách italská krev, tak já bych ji poprosil, jestli by nám ten Vivaldiho sonet nepřečetla v originále, protože je to krásné. Giuntella primavera, e festosetti la salutan laucei con lieto canto, e i fonti allo spirar dei zeffiretti con dolce mormorio scorrono intanto. Já ještě k tomu dodám, že Eva mě upozornila na to, že to je vlastně ve staroitalštině. To jsme pochopitelně asi poznali všichni, že to není ta současná italština, že to je spíš tak jako číst v češtině Komenského, tak je tenhle Vivaldiho sonet, ale jenom pro pořádek, abychom ho přece jenom do té češtiny převedli. Jaro přišlo, ptactvo ho slavnostně pozdravuje veselým zpěvem a prameny provázejí něžným zurčením šepot jarních vánků. Tak takovýhle obrázek jara by se nám určitě líbil. Zajímavé je, že i Igor Stravinsky něco ke svému svěcení napsal. Ustavičně vidím obraz staré ženy ve veverčí kůži. Je neustále před mýma očima. Vidím ji, jak běží před zástupem lidí. No tak stará žena ve veverčí kůži nepatří úplně k nejběžnějším obrazům jara. A taková je ostatně celá tato skladba. Je velmi neotřelá, neustále nás něčím překvapuje a je v ní ale zároveň veliká síla. Přes všechny myslitelné rozdíly, které jsou mezi Vivaldim a Stravinským, tak je tam taky něco, co mají oba skladatelé společného, a sice to, že se pokoušejí hledat a do zvuku převádět hlasy jara. To je to ptačí švitoření, o kterém nakonec Vivaldi psal i v té svojí básni. Jaké hlasy jara našel Igor Stravinsky? Jak jste sami slyšeli, i Vivaldi, i Stravinsky své hlasy jara našli. Samozřejmě oba dost rozdílné. A nás by v tuto chvíli zajímalo,
jaké hlasy byste v jaru slyšeli vy? Nechceme tady samozřejmě rozpoutat nějakou akademickou diskuzi. Spíš takový praktický seminář. A je to samozřejmě aktuální s ohledem na to, že jak jsme si všichni všimli, tak se jaro už asi 2 nebo 3 týdny pokouší přijít a nějaké zvuky ho přitom nepochybně provázejí. My samozřejmě se trošku zdráháme, ale přesto bychom vás požádali. Jestli byste byli ochotni, samozřejmě na gesto, vyloudit nějaký jarní zvuk. Nebo klidně i jenom jarý zvuk. Jakýmikoliv prostředky, a které vás napadnou a které vám budou připadat jarní, nebo nějaký sled zvuků. Jo, tak sami jsme zvědaví, takže prosím. To je takový ornitologický festival úplně. To je krásné. Víte co, uděláme ještě jeden takový pokus. Uděláme takový dialog mezi vámi a Igorem Stravinským. My vám vždycky zahrajeme část těch hlasů Igora Stravinského a vy na ně zkuste nějakým způsobem zareagovat. Bude to tam celkem 2x, tak jsme velmi zvědaví. Myslím, že Stravinský měl co dělat, aby se vám originalitou vyrovnal. Krásný, děkujem. A jinak samozřejmě, vy jste úplně přirozeně udělali taky to, co Stravinský. Krásně jste byli v tom dialogu, protože i u něj těch hlasů postupně přibývá, jak se tak jako rozespívávají, dodávají si odvahu, až z toho vznikne takový krásný mumraj. Ale není to ovšem mumraj chaotický. Stravinský si s ním dal velkou práci, je velmi promyšlený. Každý z těch hlasů má mít svůj vlastní charakteristiku, svůj nějaký vlastní příběh. Je to vlastně, no, ostatně posuďme sami. Takové bublání basklarinetu od někud úplně ze spoda. My když jsme se o tomhle basklarinetovém místě bavili s lidmi z orchestru, tak říkali, jo, tam jak jsou ty žáby. Tak basklarinety můžou znít jako žáby. Zajímavé, bude, co vám bude připomínat naopak ten nejvyšší druh klarinetu, D klarinet. Tomu Stravinský svěřil takovou táhlou, naříkavou melodii ve vysoké poloze. No, jen tak pro zajímavost, ještě pro kontrast, takový skotačivý hoboj. Ono je totiž zajímavé, že Stravinský neměl vůbec na mysli přírodní hlasy. On sám píše o této celé části jako o takovém roji píšťal. Proto vlastně předepisuje těm nástrojům i takové neobvyklé polohy, aby to znělo hodně divně a mají to být vlastně lidé, kteří hraním na píšťaly to jaro přivolávají. Nicméně všechny ty hlasy, které jsme teď z toho vytáhli, tak to jsou takový dost vzrušení a nedočkaví účastníci toho probouzení jara. Ale pak je tam jeden hlas, který má vlastně vždycky nadhled a vždycky je klidný. A to je hlas fagotu. Mm-hmm.
dlouho, protože tady v prvních houslích se nám něco klube, rozmohl se nám tady takový neklid. Pojďme poslouchat dál. Tak tady nás Stravinsky chtěl a pravděpodobně i dokázal trochu překvapit. Zatímco v té první části jsme byli takový nezúčastnění pozorovatelé toho dění přírodního kolem, tak tady jsme prostě strženi energickým proudem. Ten proud je skutečně dravý a divoký a na té působivosti se mimochodem podílí i to, že Stravinsky chce, zejména tedy po hráčích na smyčcové nástroje, aby jak si nehráli krásně a elegantně tohle místo, ale aby použili spíš takové dřevorubečtější techniky. Zajímavé je, že smyčcové nástroje také opakují neustále vlastně tentýž akord. Ten akord vynalezl Igor Stravinsky, schválně říkám vynalezl, protože on sám sebe považoval za vynálezce hudby, a jako vynálezce byl na tento svůj výtvor náležitě hrdý a my tím pádem si neodpustíme takový drobný rozbor, abychom zjistili, co je na něm vlastně tak zvláštního. My vám jen pro zajímavost zahrajeme takový obyčejnější akord. To byl S-dur akord. A co se stane, když část smyčců bude hrát tenhle S-dur akord, ale jiná část bude do toho hrát akord E-dur, to znamená akord jenom o půl tón vyšší? A to je on. Vidíte, jak vlastně úplně jednoduchý princip, to znamená vlastně sloučení dvou tónin do sebe, vytváří velmi neobvyklý zvuk, který vlastně obsahuje tu živočišnost. A aby to taky nebylo živočišnější, když se tahle část jmenuje Tanec mladých dívek. Mladé dívky evidentně podle Stravinského v sobě něco takového mají. Vzhledem k tomu, že tady vidíme hodně mladých dívek, tak my bychom si s vámi dovolili zase udělat takový pokus. Nebojte se, nebudeme vás nutit tančit, i když samozřejmě pokud byste chtěli, tak můžete. Nám by stačilo, kdyby se nám společně podařilo zrekonstruovat ten zajímavý a nepravidelný rytmus, tedy spíš tu rytmickou pulzaci, tu akcentaci. Poprosil bych zde přítomné pány, aby vytvořili rytmický puls dupáním. Asi takhle. Dup, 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 oběma nohama, pokud možno já takhle, bohužel to nemůžu úplně předvést, ale mělo by to být rytmické, jo? Pojďme to zkusit. Takže prosím, pánové, raz a. Skvěle, skvěle, jenom nepospíchejte, nepospíchejte. Má to být taková jako jedno tempo, které by se nemělo hnout. Pojďme prosím ještě jednou. Raz a dup, dup, dup. Děkuju, skvěle, jsme připraveni a teď dámy. Já vás nejdřív naučím tu první půlku, která je taková relativně jednoduchá. Poslouchejte. Dub, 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 tlesk, dub, tlesk, dub, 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 dub. Po vás budu chtít jenom to tleskání, jenom to tleskání. Máte to tam jenom dvakrát. Tak budu vám napovídat. Tak pojďme to prosím zkusit, takže začnou pánové. Tři a. Dub, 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 tlesk, tlesk, dub, dub, dub. Skoro, skoro. Některá dáma se trošku neudržela. Jo, je to. Já to ještě jednou řeknu. Dub, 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 tlesk, dub, tlesk, dub, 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 dub. No? Takhle, takhle. Tak zkusme prosím ještě jednou. Takže poprosil bych pány. Tři a. Dub, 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 tlesk, tlesk, dub, dub. Výborně, to už by šlo. A teď uděláme tu druhou půlku, to je trošku složitější, ale zvládneme to, já věřím, že ano. Takže pozor, předvedu. Dub, tlesk, dub, dub, tlesk, dub, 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 tlesk, dub, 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 tlesk, dub, dub. No vidíte, ještě se smějete, to bude úplně jak po másle. To bude samo. Tak pojďme prosím vás, tady začínáme společně s pány, prakticky hned, tak pojďme to rovnou zkusit všichni dohromady. Pozor, tři a.
Dub, tlesk, dub, dub, tlesk, dub, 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 tlesk, dub, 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 tlesk, dub, dub. To vůbec nebylo špatné. Pro jistotu ještě jednou. Pojďme ještě jednou. Raz a dub, tlesk, dub, dub, tlesk, dub, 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 tlesk, dub, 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 tlesk, dub, dub. Skvělé. Teď si to pojďme dát do celé. Jo, celé to spojíme. Takže snad jste to nezapomněli. Začínají pánové. Pozor. Tři a dub, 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 tlesk, dub, tlesk, dub, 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 tlesk, dub, dub, tlesk, dub, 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 tlesk, dub, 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 tlesk, dub, dub. Tak to vypadá velmi dobře. Ještě to vylepšíme. Ještě to vylepšíme a sice pomůže nám k tomu orchestr. Vy, pánové, sledujte smyčce, ty jsou jako tím motorem nehybným a lesní rohy vlastně nám do toho dávají tu akcentaci, to je zase takový impuls pro dámy. Nebojte se, budu vám přitom napovídat. Takže pozor. Pánové, dubete málo, anebo jste nevěděli, že máte začít, ale máte, jo. Tak zkusíme to ještě jedno. Krásné. Úžasné. No a když už to tak umíme, byla by škoda to hned opustit, že? Pojďme si poslechnout vlastně delší pasáž, která je celá postavená na tomhletom stravinského akordu, na tom jeho vynálezu, na který byl tak pyšný. Mimochodem to, že na něj byl pyšný, se taky projevuje tím, že tam ten akord opravdu mnohokrát zopakoval. Nám spočítal violista Ondřej, že to tam Stravinský opakuje 212krát. Můžete si to přepočítat. Ale kromě počítání bychom byli rádi, kdybyste se k nám s tím, co jsme si teď naskoušeli, přidali. Bude to tam celkem dvakrát, hned na začátku a potom ještě někde uprostřed. Já vám napovím, kdy, tak budeme moc rádi, když se k nám přidáte. Tak pozor. Jen tak pro zajímavost. Děkujem. Potlesk patří i vám. Já bych jenom k tomu akordu, než ho opustíme, ještě poznamenal, že ten akord tím opakováním dráždil Stravinského současníky, když tuto skladbu u klavíru předváděl skladatel svému příteli, choreografovi Djagilevovi, tak ten se ho tak jako opatrně zeptal, bude tam ten akord ještě dlouho? A Stravinský řekl, až do konce, můj drahý. Tak, mladé dívky nám tedy takhle tančí a do toho přichází naše stará známá, stará žena ve veverčí kůži, což je vlastně věštkyně a předpovídá budoucnost. A lidem se to líbí. Tak.
Tak jak sami slyšíte, budoucnost vypadá tak nadějně a lidem se to líbí čím dál tím víc. Až se jim to líbí úplně nejvíc, nadšení vrcholí a v tu chvíli přichází zlom. Co se tady stalo? Stali jsme se vlastně svědky únosu. Na scénu vtrhne skupina kluků a pokusí se unést jednu z těch dívek. Je to na jednu stranu hra, na druhou stranu do toho jdou všichni doopravdy naplno. On vlastně ten únos nevěsty, který známe ze svadeb dnešních, je vlastně takovým dozvukem těchto dávných zvyků. My si tu únosovou hudbu poslechneme ještě jednou. Je velmi názorná, takže když ji slyšíme, tak tam skutečně je vidět ten útěk dívek před těmi rozdivočelými kluky. Možná, že jste si všimli i toho lesního rohu, toho táda, táda. Mně to teda rozhodně evokuje i takovou loveckou atmosféru. Ten pohyb a to neustálé pobíhání je tam, myslím, hodně dobře popsané. Svěcení jara je skladba hodně živelná, plná spousty prudkých zvratů, takže nás vůbec nepřekvapí, že i po tomhle řádění únosců, kteří tam pobíhají jako neřízené střely, přichází něco úplně jiného. A zase i jiný rytmus. Jedna z věcí, které mně se na té skladbě strašně líbí a za co Stravinského obdivuje, je ta bohatost těch jeho vynálezů i v té stránce rytmu. Mně přijde, že všechny ty rytmy, ať už jsou to rychlé a divoké, anebo pomalé, jako je tenhle, ten, tak mají schopnost, že vlastně my s nimi okamžitě jdeme. I když jsme je třeba nikdy předtím neslyšeli, tak jako bychom je vlastně velmi dobře znali a mohli se s nimi okamžitě vydat dál i s tou hudbou. Je to možná také tím, že Stravinsky se často inspiruje lidovými tanci. Tady v tomto případě vlastně ruskými chorovody, já říkám ruskými, ale ty chorovody, kolové tance jsou vlastně typické pro mnohé balkánské, nebo promiňte, balkánské, slovanské země, včetně balkánských. A smyslem těchto tanců je, že jsou společné. To znamená, že tančí všichni a tím tancem tak jako upevňují tu společnost. A jak to tak bývá, když se sejde hodně lidí, když se vytvoří vlastně velké to společenství, tak se ta energie začne kumulovat. Tady, jak jste sami slyšeli, je ta energie ještě držená pod podklíčkou, ale v jednom okamžiku to prostě už nejde dál a ta energie exploduje.
Vždycky, když někdo říká, že člověk je od přírody takový slabý a ubohý, tak bych mu dal poslechnout tohle místo, které ukazuje, jakou obrovskou sílu v sobě člověk má nebo může mít. Tady jsme slyšeli, jak se ta energie a ta síla nakumuluje, jak se vybouří, jak zdivočí, a pak se to všechno zase sklidní, jako by se vlastně nic nestalo. No, ale je to sklidnění jenom dočasné, protože přichází další hra. Tahle hra se jmenuje Hra na dvě města, nebo taky na dva kmeny. To společenství se skutečně rozdělí na dvě skupiny a vzájemně se tak jako předhánějí. Slyšeli jsme sami, že i když před chvílí se ta energie vybouřila a pak uklidnila, tak pořád jí ještě dost zbývá i na tuhle tu soutěžní hru. Ano, je to hra, kdy, jak sami slyšíte podle názvu, jsou tam nějaké dvě soupeřící skupiny. Podobně to vlastně zinstrumentoval i Igor Stravinsky. Možná, že jste sami poznali, tady máme na jedné straně lesní rohy s fagotama za podpory spodních smyčců a proti nim stojí celý zbytek orchestru. Je to strhující hra, je to samozřejmě i strhující hudba, zase hodně takovou tou rytmickou, živelnou divokostí. No a všem se to moc líbí a tak tu společnou radost projevují. Si říkáte, konečně melodie, sice nic jako extra, ale taková velmi jednoduchá, ale je tam. Ano, tahle melodie je skutečně radostná, neustále se opakuje, stěhuje se z nástroje do nástroje, především ji slyšíme ve smyčcích, a ve chvíli, kdy ta melodie dosáhne svého, řekněme, vrcholu, tak nám ji zase začne něco kazit. Těmi narušiteli jsou zejména tuby, které do té melodie začnou troubit, ale tuby k tomu mají svoje speciální důvody. Proč to dělají? Pojďme si je poslechnout extra. Ony jsou to vlastně takové fanfáry, které ze začátku znějí od někud zdály, pak se přibližují, až nakonec úplně převálcují tu pěknou melodii, ale na druhou stranu vyprovokují ten dav k takovému rytmickému skandování. To skandování je na místě, protože se blíží velmi významná skupina lidí, kterou celé to společenství očekává. Mimochodem, fanfáry těch tub dávají najevo, že už se ti lidé blíží. Je to skupina těch nejstarších a nejmoudřejších, skupina starců, a s nimi přichází taky vůdce celého toho společenství, jakýsi duchovní představený kněz, nebo v téhle kultuře možná spíš někdo jako šaman. No a jeho přítomnost lidi doslova strhne. Vy jste zatím měli příležitost slyšet hodně takových exponovaných míst ve svěcení jara, ale to, co přijde teď, to je skutečná extáze. Protože prostě přichází ten úplně nejdůležitější člověk na světě
a protože se chystá ten úplně nejdůležitější okamžik celého vítání jara. Chvíli, kdy se ta absolutní extáze změní v absolutní ticho, se odehraje to posvátné gesto, na které všichni celou dobu čekají. Ten představený se sklání, pokleká a políbí zemi uctívanou jako dárkyni života. Sami jste slyšeli, jaká je reakce lidí na ten akt políbení země. Velmi frenetická, tam už nemůžeme mluvit o žádné vlastně melodii vůbec, to je opravdu čirá energie. Je to vlastně, nebo Stravinsky to pojmenoval, tanec země a je to poslední část první poloviny jeho svěcení jara. A je v tom vlastně i takový zvláštní paradox, protože ta odpověď na to posvátné gesto je nesmírně živelná a my obvykle živelnost a posvátnost od sebe máme hodně oddělené, samozřejmě to taky souvisí s tím, co v naší kultuře se považuje za posvátné a hodné uctívání. No ale tady jsme v příběhu, kdy skutečně je tím posvátným ta země a to, co se uctívá, jsou prostě přírodní síly a živly. No a protože přírodní síly a živly jsou divoké a nepředvídatelné, tak i ta Stravinská hudba je taková. Dá se říct, že opravdu velice přesně popisuje všechny ty naše živočišné pudy, které na jednu stranu můžou být strašidelné, nebezpečné, ale stále zůstávají fascinující. My si teď poslechneme první část Stravinského svěcení jara, pak bude následovat přestávka. Začneme od toho probouzení jarních hlasů, kdy to vlastně všechno vypadá tak jako nevinně, přes tanec mladých dívek, přes naši oblíbenou ženu ve veverčí kůži. Potom bude ten únos, pak ten společný tanec, ze kterého vybuchne ta obrovská energie, hra na dvě města, potom příchod těch nejstarších a nejmoudřejších, polibek zemi a tanec, ve kterém všichni ti lidé vlastně tu zemi objímají.
Thank you.
Vstoupili jsme do druhé části stravinského svěcení jara a jakoby se rozhrnula opona do úplně jiného příběhu, než byly ty tance a hry plné živelné radosti v té první části. A taky jakoby tady byli jiní lidé, než ti lidé, kteří se v té první části radovali takovou plnou radostí. To, co slyšíme tady, evokuje takové zvláštní polosvětlo, pološero, ale hlavně určité tísnivé napětí, které nějak cítíme. Ještě úplně přesně nevíme, proč tam to napětí je. Víme, že tam je. Pojďme poslouchat ještě dál. Nejspíše vám asi známo, ještě jsme se tady o tom nezmiňovali, že stravinského svěcení jara bylo původně baletem. Byla to hudba určená k baletu, ovšem nemůžeme si u toho představit balet úplně typický. Ostatně premiéra tohoto baletu v roce 1913 byla v Paříži opravdu velkým skandálem. Lidé očekávali to, co normálně to znamená štíhlé dívenky v bílých sukinkách s elegantními pohyby. Místo toho viděli prostě postavy v režných nějakých šatech, v kožešinách, kteří se tak jako bizarně pohybovali. My ovšem pro tento druh baletu dnes už máme pojmenování, říkáme mu výrazový tanec. Nicméně na tu hudbu, kterou jsme doteď poslouchali, se ani v tom původním baletu netančilo, ani výrazově, byla tam jenom prázdná scéna a nad ní byl namalovaný obraz krajiny v takovém předjaří, pošmourném, holá pole a v pozadí dvě postavy v kožešinách, které kamsi kráčejí. Tady ovšem už se tančit začíná. Tento tanec se opět jmenuje Tanec mladých dívek, ale jak sami slyšíte, je hodně jiný než ten, který jsme slyšeli v první půlce, který jste tak krásně vytleskali. Tady je o poznání víc vážnější a dá se říct i truchlivější. Celé svěcení jara je postavené na vyprávění o pohanských rituálech, které jsou spojené s příchodem jara. I ten tanec, který tady začal, je tanec rituální, tanec obřadný a ten smutek nebo ta truchlivost, kterou zmiňoval Marko, tak se v něm
s takovou neutuchající pravidelností opakuje a stvrzuje. Slyšeli jste? Tady se něco stalo. Ten až hypnotický ráz hudby, kde se pořád opakuje jedna a ta samá melodie, byl najednou přerušen tímto. Já se přiznám, že když jsem se s touhle skladbou poprvé seznámil, bylo mi asi 16 let, tak jsem ji poslouchal tak jako bezprostředně, spontánně, a přestože jsem ten příběh neznal, tak právě byla tam místa, která mě trošku dráždila, protože jsem si říkal, tady to vypadá, že se tam něco děje, ale co, jsem netušil, ale teď už jsem se dopátral. Tady v této části, kterou jsme teď poslouchali, vlastně dívky tančí takové rituální, můžeme říct, rozpočítadlo. Ony se točí v kruhu a snaží se ze svého společenství vybrat tu jednu jedinou. A v tomto okamžiku najednou jako kdyby ukázali na tu jednu a položili si otázku. Tahle? Ale ta odpověď tady ještě nepřichází, protože to zvláštní rituální rozpočítadlo ještě pokračuje. Nebo tahle? Ano, tahle to bude. V té hudbě jsme slyšeli jednak takovéto zhudebněné přikyvování a pak ten 11krát zopakovaný velmi vehementní souhlas. Je vybraná. Ten souhlas samozřejmě Stravinsky zhudebnil, takže jsme ho slyšeli v instrumentální podobě, ale my bychom rádi využili toho, že jste tady. A myslím, že tady tvoříme takové hezké společenství. Tak se prosím vžijte do situace těch lidí, kteří s napětím čekají, zda bude vybrána ta jedna vyvolená, která z nich to bude. A ve chvíli, kdy teda konečně je vybrána, tak projevte, prosím, svůj souhlas, radostný souhlas, tím, že 11krát zaskandujete jo. Pojďme to zkusit na ukázání, jo? Tak bude to 11krát a silně, jo? Pojďme, raz. To je moc slabé, to je moc slabé. To jste asi čekali, že řekneme. Musíte se zúčastnit všichni, prosím, i tady na Emporách. Tak pojďme, prosím, ještě jednou. Jedenáct. To je takové zvláštní číslo. Stravinsky měl rád tu nepravidelnost. No výborně, pojďme si to zkusit i s doprovodem orchestru. To vaše jo. Pojďme, prosím. Tři. Trochu to zanikalo s tím orchestrem. Chceš to slyšet ještě jednou? Petr není spokojený, on je hrozně přísný. Já už taky slyším, tak jestli byste mohli trošku... Tak pro Petra to uděláme, ne? Tak já se taky přidám. Pojďme. Tři. Děkuju vám.
No a protože mně se to tak líbilo, tak ještě bychom si to zopakovali jednou, ale bude to už v trošku delším kontextu, to znamená, uslyšíme tam tu poslední otázku, pak to přikyvování čím dál silnější a pak tuhletu 11krát zdůrazněnou vehementní odpověď zase prosím s vámi. To mělo ohromnou sílu. Vy jste teď 11krát zvolali jo, protože jsme vás o to poprosili. A teď vám řekneme, co jste to vlastně odsouhlasili. Vy jste odsouhlasili, že ta dívka bude odsouzena k smrti. Že bude obětována bohům jako oběť vlastně pro to, aby se ten další rok opravdu zadařil. Tohle tedy ten dav zaskanduje a pak se rozpoutá takový divoký a vlastně už krutý tanec. Člověk začne mít v těchto místech někdy pocit, že už by tam raději prostě nebyl. I tím se liší ta druhá část svěcení jara od té první. Ta první je opravdu taková oslava, uctívání té země. Tady ta druhá část opravdu postupně a čím dál vlastně nevyhnutelněji směřuje k té lidské oběti a k té smrti. Tady se samozřejmě nabízí otázka, co to je za lidi, kteří jsou ochotni takhle krvelačně se projevovat. Nabízí se otázka, zda nejsou nějakým způsobem omámení, zhypnotizovaní, sfanatizovaní. Ale možná taky ne, protože jsme v příběhu a jsme v době, kdy lidská oběť přírodním silám a živlům byla nakonec považována za něco ne tak překvapivého, bylo to něco přirozeného a tím, že se vlastně za ty posvátné věci pokládají právě přírodní síly a živly, které jsou samozřejmě často nepředvídatelné, nemilosrdné a kruté, tak vlastně i to uctívání jakoby logicky musí být takové, kruté a nemilosrdné. A po tom krutém a nemilosrdném tanci přichází zase velký kontrast. Úplně jiná hudba, můžeme říct, až slavnostního rázu. Tady se totiž celé to shromážděné společenství obrací k předkům, obrací se k praotcům, kteří už jsou mimo tento svět, mimo tuto zemi, ale ti lidé je přivolávají, aby je podpořili, aby jim dali sílu. Ale není to žádná formální prosba. Je to opravdu apel, takový zoufalý výkřik. Vy, co jste tam nahoře, pomozte nám tady, ať máme sílu udělat to, co se chystáme udělat.
teď se docela dlouho čeká na tu odpověď. Představte si, že tam je spousta těch lidí, kteří vlastně už vědí, co se má stát, ale čekají na signál, že se to už opravdu má stát právě teď. Co slyšíme v hudbě? Jenom pár nástrojů a pak altovou flétnu, která vytváří takové hypnotické hady, kteří se kolem nás ovíjejí. Tahle hypnotická hudba chvíli trvá, ale pak najednou přijde odpověď. A odpověď, která je velmi zase burácivá a krvelačná. V té krvelačnosti ale slyšíme vlastně až takový zvláštní šklep. Je tam taková zvláštní kyselost. Mě to vždycky evokovalo maškary, respektive masky třeba z masopustních průvodů, takové ty staré, které jsou svým způsobem komické, ale především z nich jde děs a hrůza. To, co jsme právě slyšeli, je poslední impuls, který otevírá závěrečné dějství celého toho našeho příběhu. Je to posvátný tanec, tanec té vyvolené dívky, která je obětována a je obětována právě tím způsobem, že se vlastně utancuje k smrti. Samozřejmě teď už je to takové dost tísnivé. My si teď dovolíme tak jako od té tísnivosti malinko poodstoupit, protože v té závěrečné části Stravinského svěcení jara se tou obětí stane nejenom ta vyvolená dívka, ale velmi snadnou obětí se může stát prakticky kdokoliv, kdo sedí nebo stojí na pódiu. A to ne na základě činnosti pohanských bohů, ale na základě toho, co do partitury napsal skladatel Igor Stravinský. Marko vám o tom za chvilku něco řekne z pohledu dirigenta, ale já, protože už tady několik dnů sedím za druhým pultem primů a vždycky, když se otočí ta stránka na ten posvátný tanec, tak tady sleduju takové skutečně velké pohnutí a velké očekávání, jak to bude. Tak bych se s dovolením tady našeho houslisty Viktora zeptal. Viktore, jestli můžete povstat. Co je na tom vlastně těžkého, na tom posvátném tanci závěrečném? No, nejtěžší na tom je, že Stravinský nám tam napsal spoustu taktování, které se střídá, takže se tam střídají dvoudobý takt, třídobý takt, čtyřdobý takt, až pětidobý takt. A tyhle si takty se střílejí víceméně nepravidelně a do toho máme ještě spoustu pauz, takže musíme dávat pozor, abychom nevlítli do té pauzy. Těšíte se, až to skončí? Ne. Děkuju. Tak jste to slyšeli na vlastní uši, ten sakrální tanec, posvátný tanec je opravdu vyhlášený mezi muzikanty tím, že tam je opravdu nutná maximální koncentrace, která musí se držet hodně dlouho. A přitom vy jako posluchači to možná ani pořádně nedoceníte, protože pro vás ta hudba bude znít tak jako, sice nepravidelně, ale tak jako normálně obtížně. Abyste si mohli trošku na vlastní kůži poznat, jak se my cítíme na pódiu, tak já bych si dovolil jenom takový krátký pokus. Jo, já vám schválně zkusím oddirigovat začátek toho tance a po vás budu chtít mnohem jednodušší věc než po muzikantech, to znamená jenom, abyste tleskli, když dám ruku dolů. Upozorňuji, že to takhle to zní jednoduše, ale schválně, pojďme si to zkusit, jo, prosím.
Tak, teď víte, jak nám je. Ano. Ano, takže si pojďme poslechnout, jak v tom barbarském světě Igora Stravinského to musí orchestr zahrát dokonale. Už se nemůžou dočkat pokračování, ale slyšeli jste to. To ovšem není zdaleka nejobtížnější. To nejobtížnější přijde v úplném závěru. Je to hudba velmi podobná, ale rytmicky ještě komplikovanější. Nebojte se, tentokrát jenom poslouchejte. Tam, kde jsou ty největší nepravidelnosti, tak vlastně vždycky víme, že se jedná o smrtelný a zároveň posvátný tanec té dívky, kterému to společenství buď s napětím a fascinovaně přihlíží, anebo se zapojuje takovým šíleným rykem. Už si za chvilku poslechneme druhou část Stravinského Svěcení jara, ale ještě možná předtím pár slov o tom, proč vlastně tuhle hudbu poslouchat. Protože je možné, že po tom, co jste tady zažili, si říkáte, že ten příběh je natolik krutý a ta hudba natolik drsná, že prostě stačilo a že už se s tím nějak dál nepotřebujete potkávat. Ale my si přesto myslíme, že znalost toho scénáře, toho, o čem to vlastně je, může posluchači dost pomoct v tom, aby se v té dlouhé a vlastně i docela obtížné hudbě zorientoval. Ale pochopitelně ve chvíli, kdy si člověk k té hudbě najde nějaký osobní vztah, tak už nepotřebuje žádnou předlohu znát, případně si může vymyslet i příběh vlastní. A když úplně odhlédneme od toho příběhu, tak třeba pro mě, co je na téhle hudbě silné a oslovující, tak je vlastně to, že je taková přímočará a nefalšovaná. Člověk, nebo já nemám pocit, že by si to tam na něco hrál. Tak to je jedna věc. A druhá věc je, že ta hudba nikdy, ale nikdy není mdlá. I když je tam třeba jenom tiché napětí, nebo nějaká líbezná melodie, nebo samozřejmě pak takové ty frenetické tance a hry, tak je to vždycky naplno. Takže pro mě je to taková inspirace, že prostě život má být stejně jako tahle stravinská hudba, vždycky naplno, v každé situaci. Bohužel lidi jsou schopni dělat naplno i věci dost ošklivé. Až moc často. A i o tom právě ta stravinská hudba je. Stravinský opravdu bez jakýchkoliv estetických obezliček vylíčil takovéto pudové v nás. A že se mu to povedlo dokonale a nadčasově, o tom svědčí i fakt, že tato skladba je dosud velice často hrána. My jsme zvyklí na skladby, které končí happy endem, nebo alespoň nějakou katarzí. Tohle je jedna z prvních skladeb v dějinách hudby, kde není ani žádný happy end, ani žádná katarze. Vlastně tím to Svěcení jara otvírá celou tu velkou kapitolu moderní hudby. Tady ta hudba se vlastně utne a po všem tom vypětí a vyčerpání nastává vlastně určité prázdno. A já si myslím, že to prázdno samozřejmě k něčemu evokuje, k něčemu
inspiruje k nějakým otázkám a k dalšímu přemýšlení nad tím, co se vlastně touhle skladbou říká, tak já pevně doufám, že jsme vám nějaké podněty k dalšímu přemýšlení i prožívání, setkávání se s touhle skladbou dneska dali a teď už tedy její druhá část zazní v podání České studentské filharmonie pod taktovkou Marka Ivanoviče.
Thank you.